Su terénu obchodního domu máj se dvakrát do měsíce otvírají dveře levného šatníku. Provozují ho členky Charity. Přijímají doručené oděvy od dárců třídě podle druhu a velikosti a vydávají je zájemcům. Oděvy přijímají jen ve slušném stavu. Kompletní, vyprané a nepoškozené. Pouze tak mohou ještě dál posloužit ekonomicky méně zdatným nebo lidem v nouzi. Přebytečné oděvy se odváží do centrálního skladu Charity v Úpici, odkud putují do různých částí světa na pomoc lidem v kritických situacích. Farní šatník probíhá vždy druhou a čtvrtou středu v měsíci. V červnu bude otevřen 13. a 27. vždy od 13. do 16. hodin. Vstup je bočním vchodem do knihovny z Jodlovy ulice.